Ležíš v posteli, je ticho, ale tvá hlava je hlučná. Myšlenky se točí znovu a znovu. Opakuješ konverzace 1000krát. Co jsem měl říct? Chceš začít, ale čekáš na dokonalý okamžik. Říkáš tomu přemýšlení. Ve skutečnosti je to strach. Overthinking se zdá bezpečný, ale drží tě v pasti. Zatímco přemýšlíš, život pokračuje. Nepotřebuješ dokonalou odpověď. Potřebuješ rozhodnutí. Malý krok navzdory nejistotě. Najednou si uvědomíš. Strach byl jen ve tvé hlavě. Mysli méně. Žij víc. Začni, než budeš připravený.